moje. Díky této knize se všechny mé plány stanou skutečností. Abych využil její síly, potřebuji její poslední stránku, jež se skrývá v hlubinách moře pod ochranou legendárního hrdiny. Přestaň mlátit do toho pijána! Promiň. Utok! Máme jenom pár minut, než dorazí. Jo, zpracám se, je tady! Zavřete dveře! Jasan. Zamířit! Od Paramount Animation a Nickelodeon Movies. Ten pirát zničí náš svět! Nepřeháníte to trochu? Patriku, co to děláš? No co, ničím věci. Není to náhodou tvůj dům? K záchraně světa. Do toho, týme! Tu knížku dostaneme! Musí podniknout cestu k nám. No teda, kde to jsme? A je. V roce 2015. Obrovská chlupatá svinucha na souši. Musíme jí dostat zpátky do vody. Přijďte se do toho. Strašně to tu páchne. Blíží se 3D rozpálená událost roku. Kde pak si celá ty roky byla? Tohle je trapné. Tak extrémní. Tady je ta knížka, teď si přepiš ten příběh, ty. Že budete potřebovat nové kalhoty. Ten musí posilovat. Nechodí se mnou na spinning? Dobře, tak tohle bude bolet. To není dobrý. To je krása. SpongeBob ve filmu Houba na suchu ve 3D. Pane super úžasný, sejměte je. Možná bys potřeboval jinou schopnost, Patriku.